Má smysl oživovat mrtvé duše? Samozřejmě to nemyslím doslova. Mrtvé duše jsou zákazníci, kteří u vás nakoupili a pak už o nich neslyšíte. Nenakupují, nechodí na váš web, neotvírají vaše maily, prostě ticho po pěšině. Každopádně vždycky záleží na typu biznesu a na tom, jaké produkty nabízíte. Některé se prodávají poměrně často, jiné jenom občas. Pokud chcete oživit tyhle mrtvé duše, můžete zkusit reaktivační kampaň, například pomocí e-mailingu. Ta vás nevyjde draho a za pokus určitě stojí. Co ale rozhodně nedoporučuji, je investovat do mrtvých duší spoustu času a peněz. Spíše doporučuji zaměřit se na aktivní nebo alespoň trochu aktivní zákazníky, abyste z nich udělali co nejvěrnější zákazníky, protože věrní zákazníci tvoří zisk.